pojmenované podle hlavy draka, která je a my si po projetí této zatáčky dáme malou zastávku, vystoupíme z loďky. Budeme si prohlédnout Masaryku do sobě, sobě vrátíme zpět do loďky a budeme si pokračovat. Já jsem si vlastně vzpomněl, že vlastně se tam dneska neprojeme podívat, protože jste vždycky máme pohledně čtvrté opadové, které se říká nadřává ručičkyte pasmíka, to se všichni všude. Má svět, které se stává loučí hlava obeckého ústavu. Tak možná by pod námi nesmíte. Slámovou chodbou. Celá tato chodba byla roku 1920 prostřílená dynamita. A teď byla po plovce čtyřnařů jsou stavidla, který měl se celou vodní plavbu během několika poslední jedinečnou příležitost si rozbíhlo. Takže dávejte dobrý pozor. Na jednu se všichni ve zdraví přežili, pojímám na závěrečně malé tajemství. O bohě, se Punky totiž říká, že má kouzelnou moc. Každý, kdo se jí napije, zaručeně proběhá. Takže já doufám, že se vám tady Punkevní pěstný výkl. Přeji vám příjemný zbytek dne. Někdy zase koncerní moravské.